Takže vás tady vítám u 37. partu z Just Cause 2. A jak jsem se v minulém partu ptal, ke komu se mám tady přidat, jak vlastně tady máme na výběr si Reapers, nebo Roaches, anebo Ulars, tak jak jsem dělal tu anketu, tak s celkem velkou převahou tam vyhráli Reapers, takže se tam půjdeme podívat, ne podívat, prostě se k ním půjdeme přidat a uvidíme už teda konečně, co bude v té úplně naprosto poslední misi. Doufám, že bude jakože fakt úplně strašně epická, protože je to prostě úplně poslední mise, tak jako by to mělo být něco úplně extrémního, ale to všechno uvidíme za chvilku, takže jdeme na to. Thanks for the offer, but I can offer you something else to cut. Maybe Benny's throat. I found where he and his troops are hiding. Oh yes, most definitely. You just show us where. At last, the people of Fana will rise and shatter the chains of the imperialist oppressors. A opět letíme vrtulníkem. The hour of the people has come, Scorpio. Using your information, I have created a plan for the attack. I shall be leading the attack via radio. Being a figurehead of the revolution, I am much too valuable to the cause to be harmed. Farewell, brave comrade. Okay, takže jdeme na to. Setkej se, zvuce fakce, fajn. I want you to take out three big anti-aircraft guns and any fascist personnel around it so we can drop our engineers. They will help you pry open baby Pane's mouth gate. Fine, už drží hubu. Takže, kde tu máme? Jo, tady. A proč tady hned po mně všichni střílí, ty vole? Počkej, jdeme tam granáty. No, ty vole, říkám jim, ne sobě, pane bože. Super. Tak. Samozřejmě, že to nikoho nezabilo. Tak. Toto začíná, tyjo, zase. Tak, dobrý. A o co se asi snažím teďko? Počkej, to je nějaký sniper. Dobrý. Jinak jste se mi teda v komentářích ještě dost, celkem jakože fakt dost ptali, kdy bude další díl Assassin's Creed 2. Takže dneska je vlastně, počkej, co je dneska? Dneska je pátek a dneska tady bude to Just Cause, takže Assassin's Creed 2 by mohl být snad, nic neslibuju, ale snad by mohl být zítra. Takže takhle a my to tady ještě všechno odbouchneme a snad nechcípneme, protože teďko už to vypadá, že nám zase docela ubývají HPčka, ale tahle je lékárnička, takže to vypadá celkem v klidu. Tak. Super. Dělej, jo, dobrý, máme plný HPčka. Tak, super, či tady si sebereme tohle z toho, očkej, co to je, armor part? Ne, to je ten, to je weapon part, jo, to je ono. Tak, tady si ještě pobereme nějaký náboje. Dobrý, tak to by mohlo stačit. A jdeme dál. Tak ho, ještě dál, tak fajn. Hop. Jak je to ještě daleko? Jak je to ještě daleko? No ty krávo! Jasně! Ne! Ha! Dobře, tak to musíme rozplánovat trošku líp. Fajn. Poslední kontrolní bod, takže to předpokládám, že to bude hned zase u toho vrtulníku na začátku. Uvidíme. Ano, samozřejmě. A teď už tady žádný vrtulník není, no to je super. Takhle rychle, počkej, kde mám ten? Jo, jasně, že jsem si na to nespomněl dřív. Hop. Jo, docela solidně nám ubývá HPčka teďko, rychle. Sej mi to všechno, dělej! Tak, super. Všichni jsou down. Teda doufám. Ne, ještě ne. Teď už snad. Trošku bychom se ale ještě měli vyhýlovat, protože... Jo, tak, to už je lepší. Čekaj, tohle to chci.
Tak ho si tam vyběhneme po schodech, no. Tak. Tak. Dobrý, máme to. Teďka si máme tady hezky ze zhora. Tam už sice nikdo není, ale tak barely si odbouchnout můžem. Tak, fajn. Bom, bom, bom. Toto lítá, tyjo. Teďko už by to video snad mělo být bez větších lagů, jak v minulých partech. Se mi to trošku lagovalo, to nahrávání, ale jinak jakoby hra mi běžela v pohodě, ale nahrávání se mi hrozně sekalo. Tak teďko už to vypadá, že je to snad v pohodě, protože nahrávání už mi jede krásně na 30 a hra mi jede tak na 50. Takže to je úplně super. Udělal jsem to tak, že jsem akorát v nastavení hry vypnul tu, jak se tomu nadává, tu vertikální synchronizaci. To je vlastně to, že když to máte zaplý, tak máte omezený to FPS, že vám to... že vám to nejde víc jak na 60 a když to vypnete, tak můžete mít FPSek prostě kolik vám utáhne komp, takže jsem to vypnul a teďka už to jede teda opravdu úplně suprově. Teda jako nechci to nějak zakřiknout, ale zatím to jede teda dobře. Tak tady někde mě předtím zabili, takže se musím trošku kryt, abych to nějak vychytal. Tak. Dobrý, teď se skrajeme za bedny. Mě teda hned odbouchnou, jo, ale tak jako aspoň na chvilku. Dobrý, už jsme se snad dostali dál než předtím. Hop. Proč zase máš ten samopal, ty vole? Vytáhni ten raketomet, vole, jeď. Super. A už se laguje nahrávání, už jsem to zakřik. Ne, dobrý, už je to v pohodě, tak super. Už je to v cajku. Tak, zase si nabereme lékárničku tady. Super. Tak, máme plný HPčka a tady někde je další, jo, tady je další weapon part, takže si to hned sebereme, počkej, ono se to musí tudy, no, ty vole. Tak, vy tady hezky počkejte. Tak, dobrý. A jdeme dál. Ho, ho, ty vole. Taková brána. Tak jsme jen tu hezky rozbili obrněnej transportér. Co je tady tři? Proč ti tohle vadilo? No ty vole, super teda. Zničí dělá, získat přístup do ovládacích panelů, ty vole! Tak jo, tak počkej. Tohle si seberu. Tady to. Super. A teď jdeme nahoru. Takže s tom přihůkujeme jako profesionální hukovači. Oh, no do prdele. Tak to je trošku větší teda, než jsem očekával, jo, ale tak snad si s ním tak poradíme. Super. Aha. Hop, hop, dobrý. Dobrý. Super. Ne! Ty vole! Tak tohle mě fakt jakože nenapadlo, že když si to střelím přímo pod nohy, že prostě chcípnu, ale tak... Jako hold, no to jdeme ještě jednou, no. Teď už by to mohlo být savely někde tam blíž u toho. Jo, to už je v pohodě. No jasně, super, super, super. Tak počkat. Tohle chci. Už mám jenom 42 nábojů, jo. No ty vole. Tak, tebe sejmu. Super, a teďko ještě, kde je to další? Jo, tohle. Tak, nevím, to jsem přesně potřeboval vědět. Takže se svezeme na lanovce. A nebo se na to vysereme, protože ta lanovka jede jako s hnojem, ty. Tak pojď. Čiže ono se to musí nějak zapnout, ne? Ne, už to jede, rychle, tak super. Kaž, tyvé, to je výhled krásný, to je jako v té první misi, jak jsme tam byli v tom sněhu, tak tam byly taky takovýhle lanovky. I když jakože trošku levitující lanovka, ale to tak... Ale, OK. A já tady vyskočím, protože tyvé, je to fakt hrozně pomalý, takže aby jsme tam byli trošku rychlejš, tak to prostě tady jumpneme, sejmeme snipera a jdeme dál.
Tak. Opět využijeme náš stylový raketomet. Hop, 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 všechno v pohodě, dobrý, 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 sice chcípáme už, ale snad to nějak přežijem. Dobrý, další dělo down. Money, money, počkej, money chci. Hop. Hop. Ty, kde to je? Jo, tady, dobrý, máme to. Tak a rychle pryč, rychle pryč. Super. Kde je to další? No, ty vědy, tam jsem teďko byl, ne? To jsem to nemohu dělat v obráceně, že bych tohle udělal až naposled. Hold asi ne, no. Tak rychle, dělej Riko, běž. Jubečka, tady další lanovka, aha. Jo, jsem byl táhle dole, aha, tak on je to tady úplně taky propletený všechno. Bum. Hop. Hop. Hop, hop, ještě hop, tak super. A užijeme si poslední dělo. Čekaj, to jsem se trošku netrefil. Super. The last gun is destroyed. Wonderful work. Díky. Jak poslední? Jo, takhle. Fajn. Jsem si tady na to mohl koupit ten... Ty vole, cože? Mondrašmor? Ne, to je trošku něco jiného, ale vypadá to podobně. Ty krávo. Tak to je ale hodně luxusní tohle. Bum. Bum. Vyženeme mu holuby z nosu. Three, two, one, and access. Yahoo! That guy should floss more often. Now, Scorpio, find a little evil elf pane and cut him down. Ty král, tak to je hodně luxusní tady. Wow, tak to jo. To je ale jakože fakt úplně extrémní tohle. Soukromý pokoj. Quiet places. They always creep me out. Hej, ale to si musím ještě trošku prohlídnout, protože tohle... To je fakt extrémní tohle. Ty krávo. Taky most na ještě, co? Fakt hodně luxusní. Tak jedem. Hop! Ty vole! Fajn, tak ještě jednou. Jsme tady, super. Oh, cutscenka! Pevnost Vaja Chramach. I have been expecting you. Chameleon. Please tell me you are not also here to steal. Takový trpaslík, ty vole. Always this damn oil. Oil, more oil than any reserve on the whole planet. I am going to control the whole world. Oh no, little man! Not if I can stop it! It was you, Panay! You who destroyed the only thing I love. And now that Jade is dead, we'll die together! Imbecile! Grotesque! I command you to stop! Get that grenade away from me! Throw it away! Ty vole! Oh yeah, Jade is still alive. Ooh. She wanted to tell you something about, never seeing you again. We have a visual! Requesting backup! Gong! Zazvoníme se na gong. No, super, tyhle, to je zvuček. Pojď. Pojď na vrtulník! Ty vole! Ne! Ne, vrtulník, rychle, kde je vrtulník, vrtulník, vrtulník! Ty vole, kde je? Už tu snad není, nebo co? Tu musí někde být, tady ještě před chvíličkou byl. Čekat. Musíme nahoru, jo, tady jsme byli předtím a ten vrtulník je přímo tamhle. Tak, pojď. Zmocníme se vrtulníku a budeme pánem celého tady toho skleníku, tak. Pojď. Dobrý. Tyve, kolik jich tam je? Tak, jdeme na to. Dva. O, čtyři. A ještě, pozor, tři. Jo. Tak, máme vrtulník, super. Tak teďko sejmeme tady ještě
Ty, co jsou dole? Ty vodky to po mě střílí všichni. Konzola? Ty vole, PS3 tam bude? Okej. Okay. Oh. Aha. Tak to je trošku v prdeli tohle. Dobře, tak už víme, že... s vrtulníkem to radši nemáme zkoušet, tak fajn, takže si vezmeme raketomet a vrtulníka si vezmeme jako prvního. Hop. To je zase vedle těsně. Těsně, úplně těsně prostě. Oh. Dělej, spadni! Jo! No jasně! Tak, super. Půjdeme na můstek. Z můstku budeme mít úplně nejlepší výhled. Dobře, tak ne, tak půjdeme tamhle. Super. Tak, tady už to snad bude lepší. Kaž, kde jsou všichni? Já to je divný, všichni tady po mně střížou, ale nikoho tam nevidím prostě. Čekat. Jo, tamhle jeden. Super. Tamhle druhý. Ten tady teďka někam zaběh, ty, to je blbý. Tamhle další. A... další je kde? Čekám, půjdu trošku níž. Jo, tady! Double kill! Ne, tak to byl jenom jeden kill, aha, jsem myslel, že jsem je zabil oba, ale tak... dobrý, už jsem je zabil oba. A tamhle jsou další, ty krávo! Kde to střílej ty buzeranti, ty vole. Bum, bum, bum. Ne! A proč si to musíš střílet pod nohy? A proč si otáčíš hlavu na druhou stranu? Co to sakra bylo, ty vole? Co normálně hlavu otočil jak sova úplně na druhou stranu někam? No ty krávo, to mě pose. Tak pojď. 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 A já to kašlu, asi ho vemu. Tak. A pojď. Ne! Tak to bylo docela extrémně rychlý tohle. Takže ještě jednou. Třeba po kolikátý už to dělám, asi po čtvrtý, co? Nebo po třetí, nějak tak. Takže ještě jednou, a jestli to teďko nezvládnu, tak už potom dáme asi střih, protože... protože už by to bylo taky jakože moc dlouhavý. Tak. Tak. Super, teďko radši se skočím, protože už... no zase extrémně ubývá HPčka. Pojď, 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 pojď. Ty varinko, dělej! Nechcípej, nechcípej, nechcípej! Nechcípej! Ne! Rychle, pryč, pryč. Super, super, dobrý. Tak zatím to vychází přesně tak, jak jsem chtěl. Healuj, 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 prosím tě, healuj. Healuj! Jo. Jo. Super, jsme v cajku zatím. Jak to, že ještě... v pohodě ten vrtulník, no už jsem stalek, to super. Tak, vrtulník je down. Zbývá asi 850 miliard dalších lidí tam dole. Takže počkat, kde jsou? Tamhle. Tak. Tamhle. Či granátek jim tam hodíme, další granátek. Takže stačí a trošku se musíme vyhýlovat, protože už zase máme 0,00001 HBček. Tak. Super. To jako víc nejde, jo. No si děláš prdel. Tak to jakože máme trošku co dělat. Že se uvědomím, kde to je na mapě vůbec, protože tady se mi zdá, že jsem ještě nikdy nebyl. To je až úplně tady dole, jo. Ty, jaký skleník tady. Tak to je hodně luxusní, ale... a kde jsou všichni prostě, tyhle tady... ať se koukám, jak se koukám, tak nikoho nevidím prostě, a když jsem tam přišel dolů, tak jich tam bylo jak nasranou. Jo, tamhle jsou! Tamhle jsou! A tamhle taky! Čili to bylo trošku vedle. Tak. Zase to trošku vyhýlujem. Super. A jdeme na další. Bum. Bum. Dobrý. Zase healovat.
To by mě ale zajímalo, jestli oni tam mají nějaký respawn, nebo prostě jestli jich je tady nějaký omezený počet, jestli když je všechny sejmu, tak jestli už tam potom nebudou les nový, anebo jestli budou jako třeba v Call of Duty, jak je to tam vždycky naskriptovaný, že prostě zabijte, oni chodí furt nový a nový, to by mě jakože fakt docela zajímalo tady. Ale doufám, že tady nemají respawn, protože jestli jo, tak to je docela v prdeli a namáhám se tady zbytečně úplně. Tak. Vypadá to, že tady už je celkem čisto. Ne, ale tam dole ne. Ty vole. Dobrý. Tak trošku níž ještě jdeme. Super. Teď si nabereme municu. Čekat. Tak, přebí. Super, tak teďko si vemu už určitě ten samopal, protože si nechci moc plejtovat náboje v raketometu a nevím, jestli tady si můžu zavolat Black Market, aby mi přidal nějaký náboje, takže radši budeme šetřit teďko. Super kombo zabití, tyvo. Tak. 264 headshotů, jako to docela jde, tyjo. Tak, čisto, že by? Čisto? Ne, ještě ne, ještě tam někoho vidím. Čekej, tady je jeden. Tak a kde je ten další? To byl někdo s nějakou brokovnicí, nebo co to bylo? Jo, tamhle. Super. Tak a jdeme na to, rychle. Pojď na tu PS3, dělej. 3, 2, 4, 2, 4, 3, 2, 4. Jo. Ne. Cože? Jo, tamhle východ. Ty vole, 20 vteřin, rychle, dělej. Otevři ten padák a jeď. Tak, super. Rychle běž, Riko. Sejmi je. Ty vole, vy jako nebudete zdržet, jo? Vy se tady radši necháte zabít. Prostě, než abyste to utekli. Už to bouchlo! A to bylo jako celý, jo. Počkej, to bylo jako celá mise, jo. Jo, ještě cutscénka, tak fajn. You know, it would have been polite to let me in on some of the mission details. It's all on a need to know basis, buddy, you know that. I should have killed you back in the jungle. And miss out on that suckling pig? You'd have been crazy. Now Panay's dead, we got the oil, and I can get cooking again. Sorry, no time for pleasantry. Sorry for Panay Rocky. Mise agentury zahájena? Určitě to je jako ještě další, jo, takže to jako na sebe takhle navazuje. Aha. Jsem si říkal, že by to bylo nějaký rychlý. Tak jasný. Never did understand politics. No asi tak, no. Politika, to byla vždycky záhada prostě. Takže, koukám, že tu poslední misi máme rozdělenou už takhle na dvě, tak nevím, jestli by nebylo lepší to třeba rozdělit ještě na dva party, protože absolutně nevím, jak dlouho nahrávám. Wonderful. Úplně nejlepší, šejší. Kde to vlastně teďko jsme? Furt tady, jo. Jo, takže ten skleník byl tady a my jsme se teďko dostali
jsem a jasně, dobrý. Takže tam poletíme, ale já to teda rozdělovat nebudu, abych vás nepřipravil o to zase, když už jsem říkal, že tu poslední misi dám prostě do jednoho partu, tak, no, tak to tak udělám. Ty pičo! Josef! No tak to je v prdeli teda. To je ale hodně luxusní ponorka, ty vole. Tam musela stát aspoň 550 tisíc euro. Ty vole. A koukám, že mají pořádnou protiletadlovou ochranu. Tak fajn. Tak na to půjdeme pešky. Ty vole. Tak to si dáme. Zničeno, zničeno. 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 Dobře, ještě ne. Teď zničeno. Tak. Vrtulník. Vzít. Sebrat. Zničit. Dělej. Tady je jenom jeden, jo. Fajn. Takže tři. Jedna. A dva. Super. Tak, je tady ještě někdo? Jo, nějaký dva pěšákové. Tak, dobrý. Tři pěšákové. To asi nebude zase tak těžký se dostat dovnitř. Tady si ještě doplníme HPčka. Tak a jdeme na to. Takže. Ty vole, 4, 1, 4, 1, 3, 2, 1, 4, super. Wow. Jak to, že ještě živej ten hajzel? No, jak jsi říkal? Na ninji, na ninji, na! Ninjové zasraný tvé, jaké já nesnáším tady prostě. Dobrý, tak to jo. Ne, ty vole, počkej, tak tudy asi ne. Protože on má taky raketomet, což je pěkně v prdeli, takže to vezmeme tudy. Tak jo zlata, ty vole, tak jo zlata, já chci taky. To musí mít hodnotu, ty vole, větší jak jak rytmusové hodinky prostě. Co meleš, vole, za sračky zase. Co tady máme? To nechci. Tu fuck jakože nechci. Ale chci sejmout tam toho kokota, ty vole. Přebijeme. Ou. Tak už máme jenom poslední zásobník, tak to aby jsme si mákli trošku a aby jsme to tady nestříleli přímo před sebe, ty vole. Kde je ten ninja? Co to bylo? Jak to, že to zmizelo zase, ty vole? Ninja skurvenej. Tak. Ty krávo, to ne! Dělej, zvedej se, zvedej se, zvedej se! Dobrý. Taky trošku rychle raketomet, ne, ty vole. No, až trošku až moc, tyjo. To musím vymakat nějak líp tohle. Ty vole, taky boss fight prostě tady, to jsem zvědavý, jak to dáme. Čekej, takže tohle si vezmeme. Si vezmeme tam toho ninju. Ne, on se prostě teleportuje, ty vole, to je takový hajzl. Není možný tohle. Trošku nefér souboj, ale fajn. Ne, začneme si zpívat. Ninja. Ninja go! Pořádně ho sejmi, pořádně! Dobrý, ten už se nezvedne. Doufám. Že u ninjů prostě nikdy nevíte. Tak. Super.
Teď už chybí jenom táhletem. Proč to zase nahrává na tak málo FPS, ty vole? No proto, už jsem se lag. Jo! Už jsme trošku ubrali, super. Tak teďko, už má tak jenom... No, tak čtvrtku jsme mu ubrali, typuju. A ninjové se respawnuli, ano, samozřejmě. Co jiného čekat, že jo, ninjové prostě nesmrtelný. Dobrý, už má jenom půlku. Ninja. Ninja! Aťa! Oni jsou tady dokonce 4 teďko, nebo 5 dokonce, prostě není problém vůbec, jo, jasně, už jsem zase mrtvej, ne, nejsem, dobrý. Tak. Počkej, ale na tebe si vemu tohle. Ne, tohle ne, tohle si vemu. Headshot. Ale jako Riko, ty vole, trošku se snaž, protože už to, nemáš zrovna moc zápéček. Přebíj to, tak, super. Trošku to vyhýlujem, to jakože víc nejde, jo, už, super. Ninja! Tak ještě jednou. Kde? Ne, ty vole! To má snad ještě rychlejší kadenci, než já v tom samopalu s tím raketometem prostě. Dobrý. Ninja. Čekej. Ninja! Přebijem. A zdrháme. Dobrý, vezmeme raketomet. Jdeme na něj. Ne, trošku vedle zase. Čekaj, přeběhneme sem. On tam přebíjí, nebo co tam dělá? Jo! Už jenom tak 1% má, možná 5%, ale... Ale rozhodně už nemá 50%, takže počka. Tak. Chcípni! Jo, je to tam! Je to tam! Ne, já to vím. What do you think? It is a course pointed at the very wart on the face of the earth, America. And with this, I take my leave. Ooh. Trošku parkourista, ne? Dobře, no tak ne. Oh, letíme do vesmíru. Ty krávo. Čekaj, jo takhle. Do prdele. Alt. Ečko. 4. Ty vole. To je takovej chuj prostě, ne, on tady do mě musí furt střílet. 3, 4, 3, 2, 1, 3, 1. Poslední prostě, poslední raketa, on prostě si nedá pokoj a nedá. Tak, 2, 4, 3, 2, 1, 4, 1, 3, fajn. Co, cože, ne! Jak neúspěch, ty vole. Už mě ještě dlouho srát? Ještě dlouho mi budeš srát, jo? Jo, ještě dlouho? Jo, super. Tak, 2, 1, 4, 1, 3, 2, 3, 2. Dokončeno, super. Tak, kolik už jenom zbývá? Nějakých, jo, 3, super. Fajn, takže sejmeme zase tam toho. Pana je. Ne. Ještě jednou. Pojď. Jo. 3, 1, 2, 1, 3, 2. Dobrý. Tak, poslední. No, předposlední vlastně. Tak.
3, 2, 3, 2, 4, 2, 4, 1. Je to tam! New target acquired. What are you doing with the guidance system? Oh, just a few minor changes. Ty vole. Jo, prase. Rico, still ain't sure why you nuked the damned oil field. You lost your mind, buddy? The spoils of our little revolution. That fossil sludge. We've started the mother of all wars. And you know something, Sheldon? I'm not gonna die in the apocalypse. Just so some fat cat in Washington can drive its SUV to the hill tomorrow. I don't think the agency's gonna be smiling. You have any idea how much that oil was worth? Sure. Wouldn't you? But it ain't worth dying over. Damn, Rico, that's as just a cause as any. I guess. Besides, who's gonna tell him? It's all on a need-to-know basis, right? That's right. I should know. But what happens to Panal? Well, since oil's gone, all the others have lost interest. It's just us now. Panal gets a new U.S.-friendly president, and we continue to monitor our special little part of Southeast Asia. Home of the best barbecues in the East Indies. Got that right. Here's to a brighter tomorrow. Cheers, everyone! To a brighter tomorrow. Salud! Je to tam, prostě je to tam, dokončili jsme kompletně celý Just Cause 2. Myslím, že to bylo za nějakých, protože se dneska teď už je 1. března, což znamená, že jsem to hrál, nebo hrál, že jsem to natáčel nějak rok a dva měsíce, což je úplně neuvěřitelný, že za takovou hrozně dlouhou dobu prostě jsme stihli dohrát jenom jednu hru. Tak jako mezi tím jsem dohrál samozřejmě ještě nějaký další, nebo dotočil vlastně, protože prostě bych to jenom hrál a nenatáčel to, tak to taky třeba dohraju za týden, jo, jenomže prostě takhle, když to natáčíte, tak musíte natočit, já nevím, třeba hrajete to jednou 20 minut, jo, pak to vypnete, musíte to zrenderovat, uploadnout, vymyslet k tomu popisek, komentář, prostě takhle všechno, takže mi to trvalo prostě takhle dlouho, ale dokončili jsme to kompletně prostě. No kompletně ještě úplně ne, jo. Dokončili jsme jenom tu hlavní kampaň, co jsem koukal, tak před začátkem téhle poslední mise tam bylo, že máme dokončeno nějakých 28%, což se mi zdá, že je opravdu úplně fakt neuvěřitelný, co kolik věcí tam prostě ještě je, jo. Takže si myslím, že pokud byste chtěli, tak bych ještě mohl udělat nějaký další videa z toho třeba na ty zbylé mise, co jsme tam ještě nedodělali, nebo na to obsazování těch pevností a takových těch věcí. No a samozřejmě ještě bych udělal třeba nějaký takový ten hodinový speciál, i když to už bylo možná tady ten part, protože si myslím, že ta poslední mise byla fakt hodně dlouhá. Když si fakt nedokážu představit, jak dlouho jsem to natáčel teďko, fakt nevím, kdy jsem začal, nikdy jsem skončil, takže tipuju, že nějakých půl hodiny by to mohlo mít tenhle ten part a doufám, že se vám teda tenhle ten let's play na tuhle tu hru líbil. Pokud jo, tak určitě se nezapomeňte dát like, napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo a tak. A samozřejmě mi můžete ještě napsat třeba, jakou hru chcete, abych rozehrál jako další a tak dále, takže já si myslím, že by to bylo asi tak všechno. Děkuju vám teda, že jste se na to dívali, že jste to vydrželi až do konce a doufám fakt, že se vám to líbilo, takže zatím čus bambus. Takže ještě ne čus bambus, ještě tady máme poslední herní statistiky.
Což znamená, že herní doba byla 20 hodin a 1 minutu, takže jsem natáčel to prostě 20 hodin a 1 minutu, možná teda tolik ne, protože jsem občas ještě hrál v offscreenu, dělal jsem tam nějaký ty pevnosti a tak, ale prostě dokončila mise agentury 7, mise frakce 44, prostě tady to všechno si můžete přečíst, je toho celkem dost, získané zdrojové položky 399, je docela dobrý. No, takže tady vidíte completion, což znamená, kolik procent hry máme dokončeno, máme dokončeno 30% hry. Což je teda opravdu hodně málo. Takže tam toho asi ještě opravdu hodně, hodně co dodělávat. No a já už teda si myslím, že pokud tady ještě nebude na konci něco zajímavého, tak už to teda konečně ukončím. Když už jsem to ukončoval jednou, ale ukončím to ještě po druhý. Aha, ještě cutscenka. Nebo ne? No tak ne? Mercenary mode. Jo, ho, ho, ho! Pane, protože ještě mnoho příležitostí vražímu žoldáka se svět stane tvým hřištěm. Žádný příběh, jen chaos, pokračuj v plnění úkolů. Vytvářej chaos a pokud se zvýší procent dokončení, dokážeš dosáhnout 100%! Jo, tak to jsem teda zvědavý, jestli dokážu dosáhnout 100%, ale musím říct, že tahle hra byla teda opravdu hodně dobrá, kdybych měl teda ještě hodnotit hodnotit celkově tu hru, tak bych tomu dal možná nějakých, já nevím, tak 85%, možná i 90%, protože opravdu grafický zpracování je opravdu pěkný, ale třeba takový ten dubbing a tak to je jako nic moc, ale tady prostě toho dubbingu moc není, tady je to opravdu jenom o tom chaosu a o tej srandě spíš bych řekl, že je tato hra, no. Takže konečně už se tady teda sám loučím a u dalších videí zase čus bambus.